Zdravím, stlačený kyslík už je strašně drahý a toto je řešení. Koupil jsem hořák na propan, butan a kyslík a upravím ho na propan, butan a stlačený vzduch z kompresoru. Trubičku jsem doma žádnou jinou nenašel než tady tuto a zkrátil jsem ji na 10 a 8 cm. Vrták 1,5 mm a tvrdá pájka 45% stříbra s vlastním tavidlem. Takže všechno zbytek asi znáte, to máte asi taky doma, takže jdeme na to. Třeba vrtakem navrtat 6 dírek, ale ne doprostřed, ale na kraj. A je to z toho důvodu, že vlastně v té trubce, jak to bude, tak když to bude na kraji ta dírka, tak bude hnát ten plyn, prostě bude hnát do kolečka. Tak je prostě tornádo se točí, tak se to tam bude točit a proto to bude fungovat, jo. Tak to vypadá, když tam dáte ten vrták.
Teď to nejdůležitější, co jsem nenatočil, je to, že jsem upravoval hořák. A to proto, protože to mělo problém dokonce i s tím stříbrem. Takže já jsem na to přišel celkem rychle a každopádně byste na to přišli taky. Prostě tomu chyběl vzduch, to znamená, že potřebujete vrtáček 1 mm. No a tady prostě sundáte jenom tu hubici z toho hořáku. Sundáte vzduchový ventil. Tu je taková jehla, která to uzavírá ten vzduch a když se podíváte tady na tu dírečku, jo, tak ta jehla to uzavírá. A ta dírečka měla tak odhadem, protože jsem to neměřil, asi 0,5 mm a já jsem s ním udělal milimetrovou. Opravdu se zvedl obrovský výkon a nemělo to problém ani s tou mědí 1084 stupňů, což je paráda. Na výstupu jsem našteloval spodní tlak spínání kompresorů a osvědčilo se to jako nejlepší na vysoký výkon. Každopádně pokud byste chtěli prostě dělat jenom třeba to stříbro, těch 660 stupňů, tak vám stačí asi nižší tlak, ale každopádně pokud chcete dělat mosaz, takhle tohle se osvědčilo jako úplně dostačující, protože to rozstavilo i tu měď 1084 stupňů. Než se s váma rozloučím, tak musím říct, že tady toto zúžení se moc neosvědčilo, protože se ten oheň odtrhával. Takže jsem to uřezal, pak to fungovalo celkem dobře. A každopádně prostě tato 10 cm je výkonnější a lepší, stabilnější než tato kratší. Mým cílem bylo, ať můžu letovat stříbrem a mosazy, což bez problémů jde. Takže já jsem maximálně spokojený. Ještě po rozloučení se můžete podívat na bonus a každopádně palec nahoru a na viděnou.